V Česku jsou podle odborníků tisíce rodin s vážně nemocnými dětmi. Často trpí vzácnými syndromy, kombinovaným postižením a jsou odkázány na nepřetržitou péči druhých. Pomáhat se jim snaží ve specializovaném centru. Nově tam testují i virtuální realitu. Přítmí pralesa volně přechází v otevřenou mítinu, na které se prochází několik slonů. Na první pohled nepoznáte, že nejste ve skutečné exotice, ale v místnosti na okraji Prahy a obraz modeluje počítač. Novinku v péči o vážně postižené děti testují tady ve specializovaném centru v pražských Štěrboholích. Jde o jedinečný projekt virtuální reality. Zařízení pomáhá dětem se závažnou kombinovanou diagnózou relaxovat a rozvíjet se. Výjimečné je tím, že nevyžaduje nasazení speciální helmy. Máme skener hlavy, to znamená, otočíte hlavou doprava, začnete se pohybovat v tom prostředí doprava a takhle tam vlastně chodíte. Je to čistě jako intuitivní. Zařízení je zatím v testovacím provozu. Bohdánka není schopná běžného pohybu. Běžně neotvírá pusinku, ale tady jsme vlastně byli svědkama toho, že Bohdánka tady spontánně vlastně otvírá pusinku a křičí, nebo třeba zvedne ruce, když uvidí slona. Podobně vážně postižených dětí do centra dochází 31. Jedinečné je v tom, že kromě zdravotní péče a terapie nabízí i školu. Máme tady prvky rané péče Baby Krokodil, to je pro miminka do 3 let, pak máme tu mateřskou školu a pak máme základní školu. Školku navštěvuje dcera Alžběty Stejskalové, Bertička. Má velmi rozsáhlé kombinované postižení, je neslyšící, vadu zraku, dystonické projevy, což jsou velmi bolestivé, křeče, která není schopná sama rozvolnit, hypotonii těla, poruchu polikání. Jedná se o tak závažné kombinované postižení, že tyto děti se nemohou zařadit ani do stávající sítě speciálních škol. Takovýchto dětí v České republice, musím říct, je zhruba 14 000. Kapacity pro ně stále nestačí. Jonáš Kříž, televize Nova.